Dnešní návštěva v kulturním středisku je se známou tváří. Dobrý den. My jsme se potkali už při otevření výstavy Afrika v Roudnici, ale dnes je to trošku jinak. Možná proto, že když jsem byla v Roudnici se svou prezentací moderního afrického umění, tak jsem tady byla pouze pozvaným hostem místního muzea, které mě požádalo, abych tuto expozici udělala na Lobkovickém zámku. Je to skoro rok a půl, takže v mezidobí jsem se zúčastnila konkurzu na ředitelku kulturních zařízení města Roudnice, který jsem nakonec vyhrála, a od 1. května tady toho roku jsem jmenována tady ředitelkou městského kulturního zařízení. Takže jsme prozradili, proč vlastně jsme se potkali. Chtěl jsem představit novou ředitelku kulturního zařízení v Roudnici nad Labem a vy za sebou máte vlastně týden na novém místě. S jakými dojmy vlastně přicházím? Je to pouze týden a ten týden je intenzivně pracovní a rozdělila bych ho na dvě sféry. Ta jedna je skutečně z pozice vedení této instituce, takže se prokousávám materiály, které mi říkají o tom, za co jsme zodpovědní, co je naší základní funkcí ve městě, jaký majetek spravujeme, jakým vynakládáme. Už jsme absolvovali bezpečnostní školení, prověrku nebo prověření na referentská vozidla. Zabývám se rozpočtem, což je pro mě velice náročná kapitola, protože de facto ještě není pro toto zařízení stanoven. To je asi alfa a omega hospodaření. Pro mnoho lidí je, ale já bych na tu první pozici vlastně postavila zájem roudnických o kulturu, protože pokud ten zájem bude intenzivní, tak i toto zařízení se bude snažit nabídnout celou škálu pořadu. Zatím mám pochopitelně jenom kusé dojmy a trochu se mi zdá, že na rozdíl od mých studentských let Roudničtí dávají přednost takzvané kultuře doma, že si stahují filmy, dívají se na filmy nebo odjíždějí za kulturou do ostatních měst, ale samotné roudnické pořady tolik nevyužívají. Nemluvím jenom sama za sebe nebo za své zařízení, ale třeba včera jsem byla hned na přednášce v místní galerii, kde byla nádherná přednáška o našem téměř největším bývalým malíři panu Zdenku Sikorovi a těch návštěvníků tam bylo minimálně. Takže doufám, že tady neběží v Roudnici boj o diváka, ale že obecně by si Roudnice zasloužila z obou stran větší spolupráci, to znamená od těch, kteří kulturu nabízejí nebo ji ve městě zařizují, a od návštěvníků, kteří by měli zaprvé mít chuť na ty akce chodit a také si je vybírat a poskytovat zpětnou vazbu. Dívám se tady na program, takže třeba vím, že tady je 50. ročník hudebního jara. Ano, ten začal vlastně na zámku, v sále na zámku minulý týden. Věřím, že začal velmi dobře, já jsem ještě v té době nemohla být přítomna, ale mluvila jsem s panem ředitelem Šedivým, takže vím, že třeba zdejší základní umělecká škola poskytuje širokou škálu vyžití místním dětem a že mají mnoho nadaných studentů. A je mi trochu líto, že nemáme třeba podchyceny jejich rodiče, kteří by chodili na další koncerty. Mimochodem druhým koncertem tady toho jara bude právě koncert, který se uskuteční v našich prostorách. Je to klavírní recitál Jitky Čechové. O té vím, že je v Roudnici poměrně známa, takže doufám, že přijdou nejenom její příznivci, přátelé a rodina. Takže můžeme pozvat? Ale široká obec. Dokonce jsem se rozhodla včera a oznámila jsem to školám, že pokud skutečně přijdou studenti a děti, tak jim si můžeme dovolit nabídnout velice snížené vstupné, takže vítám i běžné děti, školáky a mimochodem velice ráda bych tady viděla učitele. Takže to je výzva samozřejmě rovničákům, protože vy, krom toho, že můžete nabídnout dobrou kulturu, tak potřebujete, jak jste sama řekla, podporu veřejnosti a předpokládám, že se dostaví. Já to nemohu takto podmiňovat. Já jenom chci říct, že jsem tady. Roudnické kulturní zařízení fungují a budou fungovat pochopitelně časem trochu jinak, protože mám některé priority a že mě
občané, jakýkoliv občan tady toho města může v rovnici zastihnout, buď v mých běžných pracovních hodinách, nebo právě při těchto společenských akcích, protože si budu uvádět akce našeho zařízení a pochopitelně ráda podpořím kolegy při jejich kulturních akcích, takže věřím, že té možnosti, abychom se s rovnickými potkali, a tím teda myslím nejenom své bývalé profesory, jako paní profesorku Strachotovou, která mě navštívila, nebo své bývalé spolužáky z Rovnického gymnázia, ale prostě všechny občany Rovnice, přilehlých obcí a případně i návštěvníky, kteří sem jezdí pravidelně, tráví tady léto, anebo obdivují rovnické pamětihodnosti. První vlastně příležitost bude hned v úterý 14.5. od 19 hodin v Kulturním domě Říp. Já se budu těšit a mějte se krásně. Děkuji, těším se na vás všechny.